Tak zdar lidi, já vás vítám u prvního dílu Company of Heroes, tentokrát s novým DLCčkem British Forces a už to tady mám vybraný. Dáme si hru proti hráčům jsem za British Forces ještě nehrál, upřímně jsem to ještě neskoušel, takže to bude docela sranda. Tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Dáme si jedna versus jedna, to je taková podle mě klasika, tak si dáme, jak má to dobrý 50 na 50, uvidíme, co ono to udělá. Tak, tohle je první díl ze série Company of Heroes, kterou budu hrát. A teďka si dáme 1v1. Tak, se nám hra načítá. Kávečka, rusové. SUčko vzadu. Jdu proti Wehrmachtu, tak uvidíme. Dnes tak mě se není asi roznese na kopitech, protože říkám, hraju za to poprvé, takže a navíc já nejsem žádný skill, takže nic extra ode mě čekat nemůžete. Já jenom doufám, že si tohle video užijete. Tak. Takže tady nám tu ukazuje nějaký tipy. Hru jakožto takovou jsem hrál, dělal jsem dřív streamy z toho. A ti, co viděli moje streamy, tak určitě vědí, že to zase nic, co se týká zkušeností, extra není. A hrajeme. Tak, tu si pro palivo. Pozdravíme. Tak tohle funguje. Uvidíme. Jakýho velitele si vezmeme? Včasné varování. Pošlu ho. Zase půjdu zabrat. Pravděpodobně tady to bude nejlepší na zabrání. Co si vezmem? Budovy tu nejsou, tak já si vezmu tohle. Tak. Jsme univerzála. Co umíte postavit? Pytle s pískem. Nějaký opevnění, co umíte? Pytle s pískem. Samozřejmě. Ty Britové jsou takový zajímavý. Uvidíme, jak jsou efektivní. Tak ty pošlu sem. Tyhle spíska tady stavět nebudu, ještě by to použili proti mně. Tak, se přesunu sem. A pošlu ho sem. Tak sem, tak. Tady si to zajistím. Vyrobím si těžký kulomet. Pošlu je sem. Vyrobíme si těžký kulomet. Tak, tady si stavím krytí a už běžej. Má kulomet. To žádnou zbraň nemá, co? Nebo má? Má. Pojď sem. Ty pojď sem. Tady ty pošleme. Necháme je necháme je tady. Tak. Vy se schovejte. Takhle tady, tak. Že jsme se posílit píš. Že jednou vojáka. Pojďme si další, daj ty. Ty, tu pěchotu. Tak, asi schovejte sem, co to je. Družstvo strupa, co mě nelíbí. Tak zkusíme obsadit tohle. Tak. Tak tady jsem tady. Tak tady ty pošlu sem. Je na mě půjde z boku, ne? Fueled and ready. Tak je posunul sem. Tak
taky jde. Tak pojďte sem, vy sem. Tak, tady se vytvoříme další vozítko. Pojďte sem. Tady zatlačte tady ty. Střílej do těchhle. Pojďte do krytu. Tak, tady si to zajistím. Pojďte do krytu. Tak. Tam je jezdí. Tak, to přijďte sem, to se stáhněte v roku. Tak, dotlačte je, výborně. Nějaké zpěrné temiky. Musíme tady tu variantu, tak. Tady ty pošlu sem, si tady vyrobím kulomet. Co tady to dělá? Jo, vezmeme tohle. Tak, tady ty pošlu sem. Tady hubsaděj, on má dvě hvězdy, takže já ho musím nějak zatlačit. Střílej, ne? Work to construct a new platoon command post is finished. Carrier ready to move off. No, ale to tady opravuje. Step on it! Střílej. Vickers ready! Keep them busy! Keep them ducking! Tak, potlačte je. Pojďte sem. Sem. Tak střílejte. Stáni se. Tak, hrobě nošlo. Bude něco na opravu. Tak, zatlačte. Pavta. Tak, tady by to bylo. Kdy to tím šlo? Tak, vezmu si tady ten vůz. Zpátky. Tak, co to chce? 340 a 60. Potřebuji 200, tak to pošlu sem. Je to opravte. Tak, máme sim palivo. Je můj zvyk. Soberkomanda, palivo. Tak uvidíme, jestli se to tady vyplatí. Tady zkusím obsadit tohle. Mám 50 manpoweru, já to potřeba, to je dobrý. Oh, tak zpátky. Že plamenomet. Jo, to se hodí. Tak, tady ty dám sem. Tady těm dám za úkol opravit potom tohle. Tak, tohle pošlu, tady ty pošlu sem. Tady udělám tohle, tak. A potom ho zatlačím. Já musím dát vytvořit granáty a pak vytvořím to vozítko. Mám zdravotní potřeby. A to pošlo nahoru a vypálíme je. Tak doufám, že tam na mě nečeká nějaká past. Tak, tohle by bylo.
Tak jeď. Hodíme granát. Tak, a teďka je vykouříme. Tak, a já ho pošlu opravit. Tak, chci o něj přijít. Tak. Tak vezmu tohle. Tak tady pošlu tyhle opravit toho zítko. Tak a tady ty pošlu sem. Tak vytvoříme si tady to vozidlo. Brněný vůz. Tak. To mají zdravotnické potřeby, dobře. Tak tady to pošlu sem. Tady technickou výbavu jim dáme, uvidíme co to umí. Jo, tady jsou tyhle, tak na ně půjdu zezadu. Tak. Tady co? Zkubeme se zbraněmi. Dobře, tady ty pošlu sem. Je na podporu. Kouknu se co má tady. Jo, tady se mě spále snažit zatlačit. Tak já zkusím sebrat tady tu hvězdu. Tak, si jsem otoc. To vezmu tohle vozítko. Já na něj zkusím zatlačit tady. Tak se potřeba k tomu dostat nejdřív. Co jsi zničil? No, já to budu odstřelovat. Tak vidíte sem. Tak se kouknu, co je tady. Jsem otoč a jeď. Jsme si proti tímhle tankový dělo. Tak, tady je upálka. Tady má oficíra, tam budu muset zabít. Tak, zabít toho oficíra. Tak, tady to mám. Tady to je upálka. Tak. Nejezdí tam. Mrcho. Oh, nezničil vozítko, potřebuji mít nový. Tak. Odstřeluj. Tak. Minomet. Ty stáhnu. Tak, tady mám to dělo. Tady mám to druhý. To se musím zbavit, tady toho minometu. Ten mě tady štve. Tak tady ty pošlu sem to obsadit. Tady mu dáme to minomet. To minometu se musím opravdu zbavit. Možná změním pozice. Tak zkusíme to tady. Mirror, signal, maneuver. Pay attention. Loaded
Já když tady to obsadě, tak je pošlu sem. Tak se stahu. Tak ty královský ženy si to pošlu sem. Sakra! Už nemá smysl, to nevíte. Enemy causing trouble, trying to take one of our points. Tak, to bylo šlo sem. Začíná obcházet, co nejde. Supply line's been cut. Steady then. Samozřejmě. Tak to tě stáhnu. Damned enemies trying to take a point from us. Tak, souvejte, souvejte. Co dělejte? Dělejte! Sakra! The gun is not crude, not anymore. The company command post is finished and ready for use. Tak, zničte ten minomet. Vehicle ready. Mirror, signal, maneuver. Time to go. Let's get... Vezme ten kanon určitě. Being shot at now. Tady je tak ten komet. Typům cíl. Enemy threatening a capture point. Tak tady ty pošlu sem. Chci obsadit tu hvězdu. Tak tady ty pošlu sem. We're losing a capture point. Nice and steady. Tak tady mi dlouho čekaj. Už jsem možná musím hejbat. Tak zatlačte a jděte sem. Tak, my sem. Tak další střel, co si vytvořím. Tak vypojte sem. Tak, jděte sem. Sakra, se to nepohlídal. Je tam granát. Tak to tam zjde. Musím otočte sem. Enemy threatening a capture point. On tam má ten kanon tam má, to se mi nelíbí. Sakra, už to nestíhám. Kentaura vyrobíme, ten má ten sonic kromě. Spíš takhle v obědu. On bude mít ten kanon a... Kde se mi potom nemuselo líbit na vozidle. Se kouknu, co má. Enemy causing trouble, trying to take one of our points. Time for the tea dance, chap. Tak tady vezmu tohle. Sakra, jestli jenom se mi dát pod. HMG crew has been lost to enemy action. Centaur Akak tank ready and waiting for orders. Tak, vypojď sem. Job done and all secure. Right then, no time for a shop steward's meeting. Let's go. Orders, lads. Tak, to mám tady. Mě prdí, že mi vzali ten kanon. Petika má kanon proti mě a... to je na nic. Tak, tady toho pošlu sem. Tady zajistit. Potom jděte obsadit tohle. Tak,
ještě by se mi hodili jedni tady ti střelci, ty pošli sem, ale zastavte tady ty. Tak ty čiči tady. Ale tam má ten kanon. Tak ty pošlu sem. Our capture point. They're trying to take it. Water's ready to light up the battlefield. Our forward position has been destroyed. Raid operation commencing. Aha, tak to nevím, dobře. Nahodím se. Já to stáhnu se. Tak. Nemusím popadnout ten minomet. Tak to se stáhněte. Nemá to vozítko. Tak. Tak, co jste? Tak, kladivo se dáme. A, teď už jsou skrytí. Tak. Nemám palivo na nic. Pošlu sem. Ty vole! Sakra. To ne. To nevohlídal. Má to vozítko. Stáhnu. A new infantry section is ready for battle. Tak, tady ty pošlu sem. Potřebuju ty pianisty. Tak, já už tí vidíš, pianista. Pojďte. Postřílejí. Tak, neovladatelné, výborně. Tak a musím ho posadit tohle. Tak tohle pošlu sem. Gumový granát. Gamonův granát jsou napěchované vysoce výbušnost měsí s velkým rozpětem východu, která dokáže zboje dočasně vyřadit i tank. Výborně. Máme něco, co se dá použít. Tak tyhle pošlu sem. Tyhle pošlu sem. Tak těmhle hodím to. Pyrotechnickou sadu. Tak, to je tam ten granát. To dám odstřelovat. Tak tady ty stáhnu. Tak tady to stáhnu. Dám si sem nový. Tady toho pošlu sem, tam je vystřílel minomet, jak vidím. Tak vykus je, výborně. A
Stáhni se a vy ho opravte. Pojďte sem. Pojďte pojď sem. The enemy have destroyed a forward position. Stop it. Zastřelil je všechny. A je to zabít. Výborně. Tak vy pojďte sem. Jeho objedu. Ty jsou ty kanony už otočený. Nepřítel není vůbec blbej. Tak, ty se stáhni sem. Tak, a vy pojďte se zabejčit sem, takhle, tak. A vy ho opravte. Morně, tady ty pošlu sem. Tady ty pošlu sem. Já musím obsadit už tohle. Tak Kentaura potřebuji tady. Jeď. Se stáhněte. Co jsem přišel? Tak zvíče. Jeď. Vůbec se mi toho nelíbí. No, tam je kanon. Vozidlo pod palbou, no neříkejte. Tak počkáme se na něco většího. Sherman Firefly. Sherman Firefly využívá výhod podvozku Sherman Rock Advanced 17 liber. Viděl podle mnohých se jedná o jeden z mála spojeneckých strojů, který se dokáže učinit se někde těžším vědským tankům. Výborně, se hodí. Všem on tady nemá tanky. Už jsme svoje. Vyrobíme tohle. A přišel jsem o tyhle ty. Královský ženist. Tak běžte, stáněte. Má ty dva kanóny, jo. Co máte tady další dva kanóny? Se mi nelíbí, jak je tady bombardne. Potřebuji 325 munice. Já vůbec nestavím vlastně ty. To je moje blbost, to je moje demence. A my se tam tu bombu. Zničte to. Výborně, a ostříhajte ty hrohdy hovada. Tak a obsaďte to tady. Tak tady ty pošlu sem, ať to tady zajistěj. Doplním stavy. Tak. Já to pošlu sem. I tak. Toho opravte. To tady obsaďte. Tak. Usmíš to tady.
Tak jděte sem. No, pojďte sem. Tak vy pojďte sem. Tak. Tak, co tak. Těm dám za úkol to obsadit. Damned enemies trying to take a point from us. Guns and pierce launchers can now be used by many units. Just like driving around today. Time to go. We've got infantry attacking. Fire on target now. Zastáhněte. Sakra. Heavy machine gun crew killed. Tak mi vyřečte. Tak to tady obsaďte. A capture point is being overrun. Flooring, get us moving. An infantry section of Tommy's has been trained. Sakra. Jděte sem. No to šlo sem. Tak to tady zase tím tady. To pošlu sem. Tak on se tady obsadil. Jsme tak jeden. Tak si vezmeme. Doplníme jednotky. To nepustí, pošleme sem. Tak. Tak. Tak tady to vezmem. Tak takhle, to stáhnu, to mě nepřijdu. Tak to zahaj palbu. Tak potlačte. Pojďte sem a vy sem. Tak ty se stáhni. Chcem říct, že tady to opravdu první. Se stáhněte, to nemá smysl. Stáhnu, aby mě nezničili. Tak. Nejde. Pěkně vystřelil. Pojďte sem. Tak ty stůj tady. Stáhni se. Tak. Sem pojď. Tak vyrobím si dalšího kentaura. Tak
Stáhněte se. Já tam stáhnu. Tak, pojďte tady. Tak pojďte. Se stáhněte. Na to lozítko, tam bylo pás. Já zahrát ten pin tady. Tak a vidíte. Anti-aircraft tank, ready and waiting. We're down to 100 points now. Tak už tam granát. Tak, výborně. Pojďte sem. Tak ty čekej tady. Si doplňte. Tak je, postřílejte. Postuj. Tak jak to tady vypadá? Já bych se nezabil vlastně jednotky. Tak vypojte sem, pojďte sem, neplaťte, vypojte sem. Ještě pořád střílej. Tak. Už nestřílej, dobrý. Tak vy ho opravte, ten tank. Oh. Tak je toho posunu sem. Neřačte dělat. Neřačte dělat. Cvičo na hlavní zbraň. Sakra. To se mi vůbec nelíbí. Tak. Jdeme to ukončit. Zkusím se kouknout, co je tady. Zkusím to obsadit tady. Tak, a ty kanonu, hned. Bombardujte to tady. Tak, ty pojď. Jo, ukuřte je. Tak. Plameneme tu zatracený. Tak,
dostanete. Pau. Tady jsou ty kanóny. Tak, tady to zatím zajistím. Tady chci odstřelovat, jo. Čemu tady ty ženisty? Levotáčej se, troubo. Tak, tady ho objedu. Tak, vykus je. Jsme kanon. S tím se přece měřit nebude. Tak, to je opravte. Lidete. Tak, jděte sem. Tak, tady to mám zajištěný zatím. Zajímavý, že zatím nevytáhl žádný tank. Uvidíme, kdy zatím vytáhne tank, ale doufám, že to zatím nějak nenapadne. Tady postavit. Munici se mi bude hodit. Tak, já ho jdu na trochu vybombardovat. Jeď. Pojď sem. Jsem teď sem. Je mi to nesmí zabrat. Sakra. One of our Centaur anti-aircraft tanks has been lost. Stříle. Tady přeskočte. Upojte sem. Take it steady. Watch the transmission. Bags out. Unit on alert for all out assaults with air support. Aha, nemám munici. Jsi taky chytrý. Jsi to nespočítal. Se nechám odstřelovat jen tak zbytečně. Tak for fun. Tak vypojte sem. Tam granát. Vystřílejte ten kanon. Vzíme ještě jednoho Firefly. Výborně. Vezmeme tenhle německý kanon. Tak tady ty stáhnu. Pojďte sem. Ready to move out. Go that way.
Zpátky. Jsme na tmeli. Tady těm doplním stavy, tam ty jsem sice poslal bez doplněných stavů, ale co se dá dělat? Tak ty mají, tady je mina. Udám rakety a vedu tohle tanku a pošlu ho sem. Tak. Tohle pošlu sem. Už to tam zajistěj. Jestli nenechám projít nikoho. Je tady vypustlo. Mám radši pošlu Firefly. Kanon stáhnul, to je onde po něm. Au, jde po kanonu. Sakra, nechám se střílet do zadku. Just knocked out a vehicle. Our capture point. They're trying to take it. Shall we move, Dave? Well, let's be off. We've got these attacking orders. Tak. Nejdám si miny, aby mi to tady nezabral. Co se ní dělá? Tak a teda on to hlídal tady. Tady ty pošlu sem. Tady tam taky mine. Tak. To musí udržet ten tank. Než přijde posily. Tak to zničíš tady ten zákryt. Pojďte. Tak tady si dáme postavení. Už sem přijde s tím kanonem určitě. Já se musím na to připravit. Jo. Tak se nejdou hlavně. Tak, tady to musím udržet za každou cenu. Je zbytek, že nejsi tu. To mě asi zničí, ale co se dá dělat? Čemu nemám na to list. Co ta pozice hodí i víc. Tak. Co musí nepřítel udělat, aby mě chtěl se pořádně zakopat. Tak tady by neměli projít. Nepřítel se asi vzdal? Výborně, tak. Tímto bych ukončil tento díl a myslím, že doufám, že se vám to líbilo. Jestli se vám teda video líbilo, tak popřípadě napište komentář a zanechte like a samozřejmě když tak odběr. Tak díky lidi za sledování a zatím.